Přátelé, ke konci čtvrté vyučovací hodiny kolem 10:45 se vypravte do haly. Ti, co končí, si vezmou již všechny věci a po koncertě odchází domů. Třídy, které mají odpolední vyučování, pokračují ve výuce. Kolegové, dozor máte nad všemi žáky, všichni, co učíte v 5. a 6. hodině. Koncert by měl začínat v 11 hodin 10 minut. Ti, co nedonesli ještě peníze, okamžitě přineste, můžete předat i paní Vaňharové. To je dnes všechno, přeji vám hezký den.